Situace našich armád bojujících za blaho všech národů Evropy, ať už chtějí nebo nechtějí, situace je krom obyčejně příznivá. Tady jsme sice byli nuceni ustoupit, ale tady se naše armády takticky stáhly z Pobaltí. Tady ten krásný taktický ústup od Dněpru k Dunaji. Tady jsme takticky ustoupili Američanům až do Belgie. A tady ten mistrný taktický tah v Itálii. Ale proč? Správně. Proč? Protože nepřátelé lezou do pasti.